Takže Chelsea zrazu dalšího videa a máme to opět divoké kmeny. A myslím, že se rovnou na to vrhneme. Takže... A samozřejmě začneme na světě 37, už na ně přišla nějaká zpráva. Tak, jinak vidíte, že se mi trochu rozrostla armáda. Jinak tady uvidíte počet lehké kavalerie, co jsem nyní získal. To moc nepřibylo, protože jsem zatočil takovou vesničku. Když se dáme, no respektive já to ukážu už tady. Dvojka, tady to myslím bylo. Tady jsem od trochu toho přišel a měl jsem ještě štěstí v lajku plus 16%, takže když to neměl, tak mi to lehlo mnohem víc. No naštěstí jsem byl opatrný a hodil jsem si to. Jinak teďka jsem kovárnu. Kovárna je potřeba. A pokusíme se už něco dobít v blízké době. A počítám, že do týdne bychom měli mít panský dvůr. Měli bychom mít už možná nějakého to šlechtice. A teďka jenom stačí najít vhodný cíl a dobít ho. Jinak se k nám slučuje kmen Immortal Knights, Kings. Immortal Kings, jo. Jinak už máme teďka 44 tisíc bodů skoro a 54. místo. To je super, ale tady v poraženém protivníku jako obránce na tom nejsme úplně nejlíp, což se mi moc nelíbí, ale dobrý. Jinak IKáčka, kmen, co má ještě 27 tisíc bodů, k nám ještě má přijít kolik lidí? Ještě 9 lidí. Takže si spočítejte, kolik zhruba to ještě bude bodů. Ale není to úplně tak o bodech. Každopádně my se podíváme do diplomacie. Podíváme se na to, jak se vede akademím. Jedna akademie už má 8 tisíc, což zrůst skoro o 3,5 tisíce. A druhá má 25 tisíc, což je asi o 5 tisíc zrůst. Takže to je super. Když to bude tak dál, tak budeme hodně silný. Na forum asi moc slzy nebudem. A tak jednotky teďka asi nechám dorekrutovat tady ty sekerníky, umí 600 seker a já myslím, že na dobití něčeho to bohatě postačí, jinak nám přibývá nějaká vlajka, podíváme se, co to je. A je to cena mince, takže cena mince, tak. A co tady ještě uděláme? Podíváme se na úspěchy. Úspěchy jsou jedna z nejdůležitějších částí tady, tak. Dobře, teďka se pokusím v blízké době udělat tady toho plenitela na stupeň 3. Tady tohle, na tom pracuji hodně dlouho, ale moc to nejde. A pán Válek, no, nechci tady útočit úplně na všechny, že ano. Tady vlastně tady tyto útoky hned asi moc ne. Tak, pec, kuruj. No, tady kupce ještě chci udělat tohle taky v co nejbližší době. Spolubojovníka samozřejmě také a přátelství to není až tak důležitá věc tady. Na to řezní. Vůdce bych chtěl určitě taky dodělat. Na nějakou tu lepší úroveň a ještě se podívám tady do oznámení. Dobrý. Jinak je nějaká akce, že když dáte. No, já si to radši přečtu, protože jsem to nečetl, jsem to jenom tak přeletěl. Takže, když dáme buď prémiové body za zrychlení dokončení výstavby, snížení ceny za stavbu, nebo balíček vlajek, tak se nám vrátí 10% prémiových bodů. Tudíž ze 100 se vám vrátí. Jaj, vrátí se vám 10. Jako není to špatné, ale zase, až zase takový zázrak to není, 10% to je nic. Tak chci vylepšit taky tady skladiště. A už trochu umím ovládat ty zkratky na klávesnici, což taky to trochu usnadňuje. Je mapa, podíváme se, jak je velká už mapa. Když jsme začínali, tak to bylo takhle malinký prostě, jo. Vidíte ten středa, teďka najednou taková obrovská mapa. No každopádně my se ještě přesuneme na svět Kasual, kde toho
Kde to jenom tak v rychlosti proletíme. To jsem už četl. Kmen, který se původně jmenoval The Heroes, se nějak sloučil s českými pány a najednou máme 9 milionů bodů. Nevím, jak se to přesně stalo, ale prostě najednou prostě půlka kmene odešla a nevím, taky mi byla odeslána pozvánka, no tak jakože jsem šel, no. Jinak podívám se na mapu. Jo, už je nemám jako v přátelích. Tady půlku lidí, co jsem měl v přátelích, už nemám. Což není úplně nejlepší věc, ale zase tady nikdo na mě nemá. Takže tady chtěl bych dobývat, ale jak říkám, nemám na to skoro čas. Tak bych se měl správně učit, ale musím prostě natočit. Prostě strašně jsem jich chtěl natáčet a taky už bude úterý zítra. Ale dneska to vyjde v pondělí, protože v úterý budu pryč zase do 8:30, takže to bude velmi zajímavé. A já myslím, že tady to je úplně všechno, že tady to nebudeme nějak hrotit. Možná. Ještě jedna věcička. Vytvoříme si šlechtice. Tak. Tak a já myslím, že můžeme přejít na na divaké kmeny dvojku. Tak se odhlásíme, tak zpět do přihlášení a klikneme sem. Už se zaregistroval a jestli mi tady vyskočí zase okýnko, ať se přihlásím. Dobrý, naskočilo to, že už jsem přihlášený. Takže mě to nějak blblo, pokud jsem se musel přihlašovat. Když jsem sem šel vždycky po 20 minutách nebo po 10, jsem to vždycky vypl, protože když jsem něco hrál, tak ono se mi to trochu sekalo, protože ta hra je trochu náročnější jako to, než klasické divoké kmeny. A tak já jsem se prostě jsem se naštval a nebyl jsem tady delší dobu. Ale doufám, že to nějak nevadí a načti se vesničko. Načti se. Nějak se to seknulo. No dobrý, už to snad pojede. Pojď, funguj. Jo, nějaký error. To necháme načíst úplně znova, protože vidíte, co to tady dělá. Jaké. Co tomu říká? Tam bylo průhledný pozadí a v tom byly takové tři kolečka. Nevím, co to přesně znamenalo, ale dobře, už se nám to načetlo. A já mám tady za úkol stavět tady i tohleto. Akorát, já bych teda chtěl to vystavět teda víc, no. No, kasárny. Asi něco v kasárnách. Co můžeme udělat? Zadej hodnotu. Kolik jich můžeme udělat? Začít rekrutovat. Tak, super. No, tady moc nejde dělat. Tady mám nějaký ty úkoly. Co přečtem? Budova tržnice. Zasadní úroveň 1. Vytvoř nabídku. Přijmi obchodní nabídku. To jsou skoro všechny věci, co jsou v klasických divokých kmenech a že to je pořád dokola, tak to je taková nuda. Prostě už to není ono, no. Pořád děláte to stejný. Zase je výhoda, že tady máte teda víc úkolů. Barbarské vesnice by měly být trochu s větší inteligencí. Že to nebude, pošlem tam útok, hotovo a oni by se možná měli tady aj nějak bránit, já nevím, já jsem to nějak nestudoval, jo. Ale rostu jim strašně rychle body a mně se zdá, že se tady dokonce v této verzi divokých kmenů mají bránit. Což by pro mě vlastně byla celkem taková výhoda, protože to nebude tak nudné, ale na druhou stranu zase ztráty surovin, nic moc, jak. Se mi tady nelíbí strašně systém zpráv. Vidíte, že já to mám tady tak trochu menší, jo. Já mám totiž malý monitor i, protože to notebook 15,6 se mi zdá, tak jakože to není úplně největší, jo. Všechno se tam nevleze, ale i tak mi přijde, že tam prostě z toho vleze strašně málo. A i když si vlezem na forum, půjdem někam
Strategie ne, obchody. Půjdeme do obchodu, jo. A dáme nabídky. Se prostě vlezou dva tady ty texty na stránku, maximálně tři, když to dáte takto. To je prostě podle mě málo, klasické divoké kmeny. On tam prostě vleze 10 a pohoda. Možná mluvím trochu jinak. Jsem trochu nazdechaný, no. Doufám, že vám to nějak extrémně nevadí, ale já nevím, co by se tady mohli ještě dělat. Přece jenom podívám se do kmenu, no. Je taky profil. Máte půlku věcí, musíte tady, půlku máte někde pryč. Kolikátí jsme? Jsme třetí, já to nehraju ani skoro. A 200 lidí tady je v kmenu, ty krása. Se chci podívat, kolik lidí tady z okolí tady je. Jeden, dva, tři, tady by měli být, tady. A tak tento tady byl musel, já si myslím taky, ale nejsem si jistý. O, tady je ti silní, no. To hodně ovládáme tady. Každopádně já se zase vrátím do vesnice. Do vesnice, tak. My máme nějaké body, jo, body vlastně, no. Jsem velmi inteligentní. Na nemocnice. To mi možná mohlo zajímat, co to dělá. Já to sám pořádně nevím. Ale ono, že by, měli by se vám tady vlastně asi nějak zraňovat jednotky a byste je měli léčit. Nevím, jak přesně to funguje, neskoumal jsem to, nemám na to příliš moc času, jak jsem říkal. No a myslím, že tohle u dnešního videa bude všechno, no. Já samozřejmě doufám, že se vám video líbilo. Samozřejmě můžete zanechat paleček nahoru, protože každý like se počítá a... to bude asi fakt dobro pro všechno, takže čau u dalšího videa.